Milí diváci, další díl pořadu Bible pro dnešek je tu. Já vás u něho co nejsrdečněji vítám. Minule jsme hovořili o životě Davida, jeho selhání, ale také o velkém božím odpuštění. Bůh nás vychovává jako dobrý otec a jeho výchova ne vždy samozřejmě je příjemná, zvláště když jednáme jen podle sebe. To dnešní téma bude o nabídce pokoje a odložení břemen. Budeme přemýšlet nad Ježíšovými slovy, která jsou velmi povzbudivá. Téma Pojďte ke mně otevřu s mým milým hostem, teoložkou, kazatelkou Soňou Sílovou. Vítám tě tady ve studiu, Soňo, ahoj. Zdravím tě, Jindro, a zdravím naše diváky. Tento díl bude možná trošku jiný v tom, že se budeme hovořit pouze o jednom textu Bible. A to je Matoušovo evangelium, 11. kapitola, verš 25. až 30. Pojďme si ho přečíst. V ten čas řekl Ježíš, velebím tě, Otče, Pane, nebes i země, že jsi tyto věci skryl před moudrými a rozumnými a zjevil si je maličkým. Ano, Otče, tak se ti zalíbilo. Všechno je mi dáno od mého Otce a nikdo nezná syna než Otec, ani Otce nezná nikdo než syn a ten, komu to syn chtěl zjevit. Pojďte ke mně všichni, kdo se namáháte a jste obtíženi břemeny a já vám dám odpočinout. Vezměte na sebe mého a učte se ode mne, neboť jsem tichý a pokorného srdce a naleznete odpočinutí svým duším. Vždyť mého netlačí a břemeno netíží. Soňo, když tady Ježíš hovoří o moudrých a rozumných, koho tím vlastně myslí? To jsou ti, kteří mají vždycky co říct. Hmm. To jsou ti, kteří mají nastudováno, většinou si myslí, že vlastně vědí buď všechno, nebo téměř všechno, kteří si myslí, že možná něco prohlédli, co ostatní nevnímají nebo nevidí. To jsou ti, kteří si zakládají i na tom svém vzdělání, i když na vzdělání není obecně nic špatného, ale ti, kteří se na tom zakládají a potom pohrdají těmi, kteří to vzdělání nebo podle nich to nejlepší vzdělání nemají, tak to jsou tito. Myslím, že všichni asi tohleto známe a každému možná vyskočí některá jména, o kterých by řekl, no, na něho to sedí. Hlavně, aby jsme to nebyli my, teda. Tak, o to jde. Já musím říct svoji zkušenost, když jsem studovala vysokou školu, tak tam byly kapacity ve svém oboru a bylo zajímavé, že nejvíc nám byli schopni předat ti, kteří vlastně ano, byli velmi vzdělaní a říkám světové v podstatě kapacity, ale byli to laskaví, otevření lidé, kterým záleželo na nás, na studentech. Nevozili se po nás, že jsme úplně hloupí, i když to tak někdy skutečně bylo a možná do dneška je, ale ten přístup, kdy jim záleželo ne na té své moudrosti, ale na nás. A aby vlastně to, co oni získali, nám nějakým způsobem předali. To byly krásné zkušenosti. Mm. A bylo to na té lidské úrovni, na úrovni zase vztahu. Mm-hmm. Když se v tom textu hovoří o těch maličkých, kdo to jsou ti maličtí? Maličcí, tam jsou dokonce, se to může vlastně přeložit až dokonce ta nemluvňata. A kojenci, a to jsou právě někteří, kteří vlastně neumí věci vyjádřit, ale jako velmi, velmi silně cítí, pociťují, co vlastně je dobré a co není dobré a vstupují právě zase do vztahu. A to jsou ti, kteří neobstojí před moudrými a rozumnými v něčem, ale v něčem je vlastně neskutečně překonávají, protože u maličkého dítěte jde vlastně o život. Ono prožívá vlastně absolutní závislost, obzvlášť pokud je teda o to nejmenší, že o nějaké miminko. A ta schopnost té závislosti a nějaké přirozeného vědomí, že ty věci ke mně musí přijít, že si je nejsem schopná opatřit,
a s prominutím nějakým způsobem okecat. To je něco, co postupně v životě ztrácíme, protože ten svět nás učí, abychom právě dávali najevo třeba i svou nadřazenost, to, že více věcí víme, že jsme něco pochopili a že ti ostatní prostě na tom nejsou tak dobře. A to je, ono se to vlastně krásně demaskuje. My můžeme mít krásné znalosti písma a vědět o všem, co v písmu je a o Pánu Bohu mluvit, ale ono se vždycky někde projeví, jestli k němu máme vztah, ten skutečný vztah. A vzdělání a četba písma k tomu samozřejmě napomáhají k budování vztahu, ale ten vztah je to podstatné. Tohle vědomí nebo znalost písma jenom slouží k tomu prohlubování vztahu a ne, abychom se po někom vozili, posmívali se mu. To určitě není ono. Já jsem, Soňo, přemýšlel nad tím, jak Ježíš dospěl do toho stavu, že řekne, že otce nezná nikdo než syn. Protože když si uvědomím, on se narodil z ženy, narodil se jako dítě, nespadl z nebe a on k tomu musel nějak dojít. Jak si představuješ, že přicházel na to, kým vlastně je? No to je pro mě taky veliká záhada. Vlastně několikrát jsem o tom přemýšlela, co my víme z písma, tak víme ty události kolem jeho narození, kdy si spoustu věcí samozřejmě vědomě si jako neuvědomoval. A pak se s ním potkáváme v Lukášově evangeliu jako s 12-letým, kde už vnímáme, že vlastně ví, ta cesta pokračuje, ale on už velmi přesně ví, kým je, kde má být, co je to podstatné, o čem hovořit právě i s těmi představiteli a znalci zákona. Takže my tam máme jaksi během toho, v tom období těch 12 let, k tomu se Bible nijak nevyjadřuje. Ale určitě je to tak, že on byl zároveň plně Bohem, ale zároveň i plně člověkem. On do toho poznání musel dorůstat. A myslím si, že dorůstal i velmi bolestně do toho, protože když mu docházelo, že to, kým je, znamená především jaksi sebeobětování, a teď tím nemyslím v uvozovkách jenom tu smrt na kříži, byť to bylo samozřejmě to vyvrcholení všeho, ale to sebeobětování bylo po celý život. On tady byl pro druhé, sloužil druhým a zároveň vlastně až bolestně si udržoval vztah se svým otcem. Víme, že odcházel na pustá místa, ale ostatní ho často tam následovali, vytrhávali ho vlastně z toho času s nebeským otcem. Muselo to být vlastně pro něj velmi, velmi těžké, náročné, bolestné, ale zároveň zase, pokud to dávalo smysl a pokud tam se projevovala ta boží láska, v tom plánu záchrany lidí, tak úžasné je, že do toho šel, že to nevzdal, i když si myslím, že těch důvodů to vzdát musel mít taky spoustu. O jaké námaze a břemenech v tom textu Ježíš mluví? Koho to k sobě vlastně zve? Už jsme si i říkali, že námaze a břemenům se ve svém životě nevyhneme, i kdybychom vlastně utíkali před nimi co nejvíc. Nevyhneme se tomu. Myslím si, že Ježíš říká, nejste na to sami. Jsem tady proto, abych vám jednak teda s tím pomohl, jednak ukázal, co je vaše břemeno a co není, a co je třeba potřeba jaksi opustit. Možná řeknu jeden příklad, co tím myslím. Výchova dětí je velká zodpovědnost, obrovská. Ale mě jedna moudrá žena věřící řekla, že si musím uvědomit, a mnozí asi víte, že náš starší syn je velmi originální a ta péče je náročná, protože úplně nevíme, já to přirovnávám, že nemáme k němu návod na použití, ale je to úžasný člověk, spoustu věcí nás učí,
mám někdy pocit, že jsme vychováváni víc my jím, než že bychom vychovávali tolik jeho. Je to něco, co jsem potřebovala slyšet, že není jenom na mých bedrech tomu dítěti nebo oběma svým synům, jak si zajistit všechno, co je v mých silách, ale že to jsou boží děti. A že ještě víc než mě na nich, tak záleží Pánu Bohu na nich. A že si musím uvědomit, že Pán Bůh s nimi má svoje plány, stará se o ně a že to není jenom moje zodpovědnost a že já nemohu všechny věci ovládat. A vlastně mi tím bylo sňato břemeno, které jsem si na sebe dala, příliš té zodpovědnosti za ně. A Pán Bůh mi řekl, ale já tu zodpovědnost s tebou sdílím. A bylo to velmi osvobozující. Jaký odpočinek Ježíš nabízí? My reálně jej nevidíme. Jak tedy ta břemena u něj složit? Jak to máme udělat? Co od nás čeká? No, je to zase něco, co se člověk celoživotně učí a myslím si, že to není jenom jednou, ale vlastně průběžně skládat ta břemena. Já si potřebuju věci nějak jako dost třeba představit, jako že dělám nějaký úkon. Já si to představuju tak, že vlastně svým způsobem tím břemenem jsem jakoby já jako člověk sama sobě. A když si představím sama sebe, tak já se představuju jako uzlíček všeho možného. Leccčeho dobrého, ale i leccčeho špatného. A složit to u Ježíšových nohou, já si představuju, že to, kým jsem, tak prostě dám do nějakého balíku a vlastně to tomu Ježíši jako opravdu fyzicky, jako kdyby přinesu k nohám a řeknu mu, tak tady jsem, tady mě máš a ty víš, jaké přednosti mám, jaká obdarování si mi dal, co jsem už třeba i pochopila, kam jsem dorostla, ale i víš, co pořád s čím zápasím a kde ti prostě asi nejsem pořád ochotná, Pane Bože, dát prostor, tak tohle všechno já ti dávám, ale dávám ti to k dispozici. A ty s tím vlastně udělej, co uznáš za vhodné. A já jsem si všimla něčeho zvláštního, že některá břemena, a vzpomeňte na apoštola Pavla, on taky měl cosi, k čemu, ohledně čeho k Pánu volal třikrát, nějaký ten osten, o kterém my nevíme, co to bylo. A co mu Bůh odpověděl, co mu Ježíš odpověděl. Jako nechám ti to stačí, když máš mou milost. Je zajímavé, že možná něco, co nám přijde v našich životech vyloženě špatné a o co třeba i léta usilujeme, prosíme, možná, že je to něco, co nám má zůstat a co vlastně slouží. Co slouží paradoxně, byť to není možná objektivně nic dobrého, co může sloužit mně, mému růstu, ale i druhým lidem kolem. Co mi třeba mě učí být jaksi laskavější k druhým lidem. Co mě učí chápat jejich potřeby, protože kdybych nezažila tohle, tak nevím, o čem to je. Nechat vlastně na Pána Bohu, co ze mě sejme a co mi ponechá, ale co mu, když mu dám k dispozici, tak to může použít pro dobro moje i možná lidí v mém okolí. Mhm. V tom textu Ježíš říká, vezměte na sebe mého a učte se ode mne, neboť jsem tichý a pokorného srdce. Jak se člověk může učit být tichý a co vlastně v tom textu ta tichost znamená? Určitě to neznamená, že Ježíš celý život mlčel, to vůbec ne. A někdy nepůsobil vždycky jenom jaksi nějak pokorně vůči třeba druhým lidem, když si představíme asi ten nejdramatičtější moment, kdy vyhání z chrámu ty penězoměnce a obchodníky. To jako kdyby tichý a pokorný úplně nebyl. Takže to musí znamenat něco jiného. Já si myslím, že tichost a pokora je především vůči Bohu.
Víte, my někdy toho Pánu Bohu tak jako napovídáme a někdy zapomínáme na to mlčení před ním. Jak si dát prostor, aby Pán Bůh promluvil. A nejenom, jak si, že řekne a že uslyším nějaký hlas, to nebývá úplně časté, ale že ke mně promluví situace nebo nějaký jiný člověk, že Pán Bůh mi pošle nějakou myšlenku z knihy nebo dokonce i z nějakého třeba seriálu nebo čehokoliv, co vlastně potkám, vidím. Jenom prostě vytvořit prostor toho ticha a ptát se, co mi chceš říct, kam mě chceš dovést, co to znamená. A pokorně chodit se svým Bohem, to známe z Micháše, to je můj oblíbený verš. Pokorně, to je zase dát Pánu Bohu prostě prostor. Protože my máme tolik představ, jak by ty věci měly vypadat a být. A Pán Bůh možná nás vede někam jinam. A my odporujeme, protože si říkáme, to nemůže být ani od Pána Boha. Ale pokořit se, stišit se, asi o tom to je. A ten Ježíš je nám v tom úžasným příkladem. On působil často velmi drsně a měl velkou autoritu. Lidé za ním šli a byl možná ve velikém pokušení si myslet něco a přestávat spoléhat na svého nebeského Otce. Jako člověk to pokušení asi zažil. Ale on to prostě vykomunikoval, dal prostor Pánu Bohu, aby vždycky ten vztah byl to podstatné. Je zajímavé, že Ježíš nám nabízí jeho. Není to jenom zase jiné břemeno, nesvoboda? K přepřahání. K přepřahání. Já si myslím, že je to zase naše i obecná lidská zkušenost, že představa nějaké bezbřehé svobody, že to můžeme mít jako malé děti nebo hodně mladí lidé, ale postupně zjistíme, že v těch možnostech, které svět možná nabízí, že je dobré se držet nějakých pravidel, dát si nějaké limity. A ideální je začít nastavovat ty limity ve spolupráci s Pánem Bohem. A on dává svůj zákon, on dává svá pravidla a ta pravidla nejsou proto, aby on nějak nerudně je na nás jaksi vymáhal a dupal si, že takhle to bude a jestli ne, tak uvidíte. Ale ta pravidla jsou pro naše dobro a pro náš dobrý život. To je zase prostor, vymezený prostor, ve kterém mohu svůj život uplatňovat v nějaké maximální intenzitě i v bezpečí. A to je to jeho. To jeho je dobrovolné, ono taky tlačí někdy. To teda ano, ale k čemu slouží jeho? Ono sice tlačí, ale vlastně máte tu vlastnost, že potom pomáhá tomu zvířeti, na kterém to jeho je, jako utáhnout velmi mnoho. Víc, než by utáhlo, kdyby nějak, já nevím, do toho strkalo čumákem jenom, nebo jak si to mám představit. To vlastně chceme. I když si myslíme, že nechceme, že chceme bezbřehou svobodu, tak my ho chceme, protože v tom ten život se může rozvíjet bezpečně a plně. Moje poslední otázka, taková více osobní. Jak se tobě osobně daří odkládat u Ježíše břemena, která v životě taky neseš jako každý z nás? To je hodně osobní otázka. Musím říct, že jak kdy, ale dost často se mi to nedaří. Ale mně se zdá, že to podstatné není, jestli se mi to daří nebo nedaří, ale že chci, že o to usiluju. A že občas, když se to podaří, tak si říkám, a proč to neděláš častěji? Já si myslím, že tam je hodně právě o tom prostoru. O tom prostoru. A ten svět nás dokáže vytížit tak, a jsou to někdy i dobré věci, objektivně dobré věci, nás dokáže vytížit a naplnit tak, že pak není
není právě ten, to ticho a ten prostor ty věci Pánu Bohu odevzdávat. Já o to zápasím. Někdy se to daří líp, někdy hůř, ale zápasím a stojí to za to. Tak moc přeju, kež by se to dařilo nejenom mně, ale i všem nám, protože to opravdu stojí za to, ten pokoj a ta úleva, kterou pak pociťujeme. Soně, já ti moc děkuju za tvoji otevřenost, že jsi se rozdělila i o to, co prožíváš ty. Já myslím, že pro nás pro všechny to povzbuzení, protože jsme na tom podobně zápasíme. Sloužím svými nedokonalostmi. Ano. A je dobré vědět, že prostě nejsme lidé, kteří mají svatozář a jsou dokonalí, ale že se vzájemně chceme povzbudit a potěšit a myslet na sebe, aby jsme to dotáhli až do cíle s Pánem Ježíšem. Děkuji ti za tvůj čas. Taky budu se těšit za týden. Zvláště v dnešní době je pokoj a odpočinutí něco, po čem touží miliony lidí. My jsme poznali cestu, která k pokoji vede. Poznali jsme osobně toho, kdo dokáže z člověka sejmout břemena a naplnit jeho duši opravdovým pokojem. Jsme Kristovými vyslanci. Posílá nás, abychom pomohli druhým lidem tato břemena také odložit, abychom je nasměrovali na toho, kdo dokáže jejich život vést a dát jim sílu. Nejsme tu kvůli sobě, na to nezapomínejme. Na závěr dvě otázky. Co byste prakticky poradili příteli, který sebou v životě vláčí břemena, o kterých hovořil Ježíš? Jak byste mu prakticky poradili, jak se jich zbavit? Otázka druhá. Víte o někom ve svém okolí, který se trápí tím, že nenalézá pokoj? Co pro něj můžete v nejbližších dnech udělat a tak mu pomoci? Těší nás, že i dnes jste s námi byli. Těší nás, že jste našimi pravidelnými diváky. Já doufám, že náš pořad vám pomáhá. Sdílejme Krista, on je ten opravdový dárce pokoje. No a buďte s námi i za týden u dalšího dílu. Budeme se moc těšit. Naschledanou.